Tak ahoj, vítejte u Vlogmas. Dneska je teda první den. Já jsem se rozhodla, že bych tenhle první den chtěla začít tak nějak tematicky, vzhledem k tomu, že budou Vánoce. A my vlastně máme každoročně už s kamarádkama takovou tradici, že spolu děláme vánoční věnce. No a tentokrát to vyšlo na tuhle sobotu, takže bych chtěla, nebo jsem chtěla, aby ten první Vlogmas, nebo první den Vlogmasu byl takový vánočnější, nebo vánoční. Takže ho sice ještě natáčím, podle mě dneska je asi 28. listopadu, ale vyjde vlastně 1. prosince to video. A pak už klasicky půjdeme ty dny, jak mají za sebou. A je něco okolo, podle mě 9:30, kluci ještě spí, já už jsem teda v autě oblečená, nachystaná a vyrážím ještě rychle do Bauhausu, protože my jdem dneska dělat věci a na ty věci nic nemám. Akorát ten věnec, jako je ten korpus, a nemám ani jehličí, ani nějaký blbůstky na to, takže musím rychle někam sjet. A musím někam rychle sjet a nemám ani svíčky teda na ten věnec, takže to ještě taky musím někde sehnat. A venku je pěkná kosa, je tam 0 stupňů, momentálně mi to teď ukazuje v autě. Takže už to mám nastartováno a mám tady trošku stlumený topení, aby mi to tady nehučelo, takže jdu to nastartovat, jdu to pořádně zapnout, ať tady nezmrznu a jedeme. No, mám nakoupeno, však vám pak doma ukážu, co jsem si všechno pořídila a tam je zima. A teď jsem se ještě rychle stavovala mekáči pro snídaní, aby jsme měli dobrutku nějakou. Už jsme chtěli, nebo tak už tam chceme zajet hrozně dlouho a nikdy jsme to nestihli po ránu. Takže jsem se dneska ráno takhle pěkně přivstala, tak jsem tam ještě pak zajela. A jo, teď jsem se poutala. Ani se jedu, ať nám to nevystydne. Dneska už máme teda neděli ráno a my jsme to včera s holkama dodělali ty věnce svoje, nebo já tam ještě potřebuji dneska něco dodělat, ale čekám, až mi se z jablíček stanou křížely, abych tam měla vevnitř tu hvězdičku, ale takhle vypadá nějak můj vánoční věnec. Hrozně se mi líbí tady tenhle sobík malej. A tady tyhle třpitivý hvězdičky. Mám takový zlato, bílo, červený, taková klasika, to mám nejradši. A takový přírodní věci, že tam mám i vlastně ty šištičky. A pak tady mám pomík a budou tam teda i ty jablíčka. Jdeme čůrat. Tej uši. Jdeme ven. Akorát těsto na perničky, abych je večer upekla, aby nám to tady tak hezky jako ovonilo na tu první adventní neděli. Mám to tady na společní dávky, ale tak lepší než nic. A uvidíme, co se ještě dneska bude dít. Ale pěkně mi teda z toho bolí ruce, jak člověk není zvyklý. Takže to bude na to zase to bude na to sranda s těma ostatním pečením, protože ono ještě, když to děláte ručně, tak ty prsty pak jsou takový stuhlý a bolavý, no ale už se těším. Je dobrý. Tak se uvidíme, až budu vykrovat ty perničky.
Tak, perničky mám dopečený. Jsou dobrý. Už jsem to vyzkoušela. A to by bylo teda z tohohle prvního vlogmasu všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Doufám, že jste si užili první advent a uvidíme se brzo.